Zdravím všechny na YouTubeku, tak tu mám nefunkční průmyslový vysavač Milwaukee. Když se podíváme na připojení, tady ho máme připojený do sítě, do prodlužky. Prodlužka nám vede do vrchní části vysavače a po otočení na jakoukoliv stranu je vysavač absolutně mrtvej. Takže zkusím ho rozdělat a uvidím, co se nachází vevnitř. Jak vypadá štítek? Jedná se o typ, koukám, jestli je to tady to asi AS30 LAC. Takže takovýhle typ to je. Takže jdu to zkusit rozdělat a uvidíme, co bude vevnitř. Jak se dostat dovnitř, koukal jsem ze spodní strany, tam moc možností není, ale z vrchu jsem si všimnul, že jsou tady různě takhle rozsypané šroubky, které prostě se pokusím odmontovat, vyšroubovat a uvidíme, jestli půjde ten vrchní kryt dát pryč. Čili po obvodu toho vysavače jsou různě takhle prostě šroubky. Jo. Na Torx a uvidíme, co bude pod tím, jestli to půjde dát dolů, ale doufám, že jo, tady vzadu, jo, je to nějaká, jo, to nejde oddělat, jo, takže tady ty šroubky půjdou pryč a uvidíme, jak to bude vypadat. Povolil jsem všechny šroubky kolem dokola, který jsem viděl, tady se mě rozpadnul ten zadní kryt, což je asi v pohodě, prostě je tam přístup, ale ne pořád ten vrchní dekl dolů. Pak jsem si všimnul jedné věci, že to vázne jako na té zadní straně, přičemž jsem zjistil, že asi bude někde v části kolem toho madla šroubek. To madlo se mě podařilo rozloupnout na dvě půlky, ne že bych ho zničil, ale prostě jsou tam takový zaklapávací čonče, jo, a tady pod tím madýlkem vidíme poslední šroubek, takže pozor na to, kdybyste kuchali úplně stejný vysavač, tak nezapomeňte na šroubek, který se nachází pod madlem. Takže já jdu na ten poslední šroubek a uvidíme, jestli ten vysavač a jeho ta vrchní část půjde rozdělat. Jo, jsem zvědavý, co bude vevnitř. Poslední šroubek je venku, takže když vezmeme za ten vrchní dekl, tak krásně vysavač rozděláme a můžeme se podívat do útrop. No a tady koukám, už jsou nějaký kabelové svazky a když odklopíme tady ten deklíček, tada, deska elektroniky, tak uvidíme, co bude špatně. Máme tady poměrně dost kabílků na to, že to je vysavač, takže to bude mít určitě nějaký další funkce, nejenom vysávání, protože teda neštudoval jsem, co všechno to má umět, ale tím, že nefunguje vůbec nic, tak no, uvidíme. Jo, takže já jdu rozkuchat tady ten přední panel, abych viděl, jestli vůbec funguje tenhle ten vypínač. Přeměřím, jestli nám vůbec leze napětí do toho vysavače, jestli není někde překroucená šňůra, čili abych tady nejdřív nekuchal nějaký desky a pak nezjistil, že prostě chybí fáze nebo nula na vstupu toho vysavače. Nejdřív si najdeme, kam přichází síťová šňůra. To jsem zjistil, že síťová šňůra přichází tady do té spodní části a fáze s nulou vedou do tady toho hlavního vypínače, takže tady ten vypínač vypíná nebo přerušuje jak fázi, tak nulu. Takže další test je takovej, že zapnu vysavač do sítě a nejdřív si změřím, jestli na vstupu toho vypínače je fáze i nula, jestli není ten prodlužovák nebo přívodní šňůra přerušená. Pak zkusím otočit vypínačem do polohy zapnuto a mrknu se, jestli naměřím nějaký napětí na výstupu. Samozřejmě, jestli tam bude fáze i nula. Takže to bude ten první test a pak hold prostě budeme muset přistoupit
evidentně k tady té další desce. Vysavač je v síti a teďka mám jeden hrot zkoušečky na evidentně fázi a teďka připojím nulu a vidíme, že napětí na vstupu je. Jo, to chodí docela spolehlivě, takže tohle je vstup a výstup máme zde, já to teda zkusím takhle na hulváta, jo, ale vidíme, že na výstupu napětí je taky. Takže ten hlavní vypínač normálně chodí. Ten normálně chodí, takže budeme muset přistoupit k dalšímu kroku a to je kontrola tady té řídící desky. Takže vyzkoušíme, jestli opravdu napětí nám na tu desku jde a mrkneme, jestli tam najdeme něco, co by mohlo způsobit nefunkčnost. Jo, ale každopádně prostě ten vypínač je dobrý, což jsem doufal, že by mohl být problém třeba v něm, protože kolikrát, co jsem kuchal takhle nějaký vysavač, tak hodněkrát i byl tady ten hlavní vypínač špatný. Ovšem není to případ tady toho vysavače Milwaukee. Vykuchnul jsem desku, teďka mám zrovna vysavač zapnutý, vemu si šroubovák jako ukazovátko. Tak, co jsem kontroloval na té desce? Samozřejmě, jestli jde napájecí napětí přímo na desku, to jsou tady ten černý a bílej vodič. L-ko, N-ko. Dál jsem zkontroloval pojistky, tady ty tavný, skleněný, ty jsou v pořádku. Spínaný zdroj, který se stará o napájení logiky, který má výstup 5 V, tak je chráněný 10ohmovým odporem jako pojistka. Ten rezistor je v pořádku a doměřil jsem se za usměrňovačem napětí nějakých 322 V. Takže vstupní část toho spínaného zdroje je v pořádku. Dál jsem měřil výstupní napětí, to je 5 V. Takže tím můžeme rovnou ten spínaný zdroj označit jako v pořádku. Není potřeba tam měřit nic dalšího, protože na výstupu je krásných 5 V na obou dvou kondenzátorech. Oni jsou vlastně paralelně spojený přes tlumivku vyhlazovací a z pohledu napájení je ten obvod v pořádku. Mohli jste si všimnout, že tady něco cvaká. Samozřejmě další možnost, proč ta deska nefunguje, je to, že je poškozený třeba mikroprocesor, náplň v EPROMce a tak podobně. Takže zkusil jsem navolit nějaký program, já nevím, teďka něčím jsem tam zakroutil, prostě aby ten vysavač dělal i něco jiného, než jenom vysával. A po chvilce se začaly ozývat tady zvuky z nějakého elektromagnetu, což podle mýho bude nějaký systém sklepávání bordelu z filtru. Takže podle mýho ten mikroprocesor funguje, protože kdyby nefungoval, tak tady ta cívka elektromagnetu pro sklepávání prachu a bordelu nebude fungovat. Takže máme evidentně v pořádku zdroj, máme evidentně v pořádku mikroprocesor, ale říkám, není to úplně 100%, ale je velký předpoklad, že ten mikroprocesor bude fungovat. Co se nám děje dál? Netočí se nám ventilátor. Teď mám teda ventilátor odpojený, tady ten Faston. Proč? Protože když jsem pustil ten vysavač, tak jsem potřeboval měřit na té desce, i když byla ta deska napájená. A kdyby náhodou jsem se tam něčeho dotknul a ten vysavač se rozběhnul, tak bych se mohl leknout, něco tam prostě vyskratovat a nebo bych sebou mohl prostě trhnout, někam si šáhnout. Takže udělal jsem takovouhle úpravu proto, abych byl ochráněný proti leknutí. Jo, protože samozřejmě se soustředíte během toho měření a ne, že bych si tohleto nějakým stylem vymyslel, ale už se mně hodněkrát stalo, že jsem něco takhle dával dokupy, to něco začalo něco dělat, nebo to vydalo nějaký zvuk, nebo se někde něco roztočilo, já jsem se lek a byl jsem poměrně blízko od toho, aby se něco stalo. Jo? Buď jsem si mohl někam šáhnout a tak podobně. Takže to doporučuji všem, kdo se hrabete v něčem, co by vás mohlo takhle vylekat, jo? Když se soustředíte, tak doporučuji to nějakým stylem odpojit, aspoň takhle dočasně.
No, každopádně teda nefunguje ten ventilátor, no on to je vlastně ventilátor, pro nasávání toho vzduchu. Takže já udělám to, že vyzkouším ten motůrek z externího zdroje, prostě si sem připojím nějakou prodlužku, jo, přidělám si sem na Faston fázi 0 a zkusím si roztočit ten motůrek, jo, jestli se mě točí, protože samozřejmě může být v pytli i ten motůrek. Musíme to prostě takhle postupně všechno vyloučit a pak, jestli to všechno dobře půjde, tak prostě jednoduše se dopídíme k tomu, kde je problém. Takže já jdu schánět nějaký kabílek, který by nám pomohl při vyzkoušení toho motůrku a jsem zvědav, jestli teda ten motůrek poběží nebo ne. Další úskalí by mohlo být přímo například v regulačním prvku pro řízení otáček ventilátoru. O řízení otáček se stará výkonová součástka triák, který se nachází právě pod tady tím chladičem. Takže je to jedna z možností, proč nám ten ventilátor nechodí. Když jsem pustil do zásuvky opět ten vysavač, tak jsem si změřil, jestli před tím triakem je napájecí napětí a před triakem napájecí napětí je, za tím triakem napájecí napětí pro motor není. Jo, čili tady vidíte přímo i na té desce označení motor, jo, čili ten triak přímo souvisí tady s tou výstupní svorkou, čili výstup toho triaku vede na svorku motor, takže se podíváme na ten triak. Nejdřív musím nějakým stylem odpájet tady ten chladič, protože, no takhle, teoreticky nejdřív bych nemusel pro nějaký testík, ale takhle, zvážím, jestli ten chladič rovnou oddělávat, abych se podíval na typový označení toho triaku, po případě se podíval do zásob, jestli nějaký takový podobný nemám. Jo? Ale pro třeba test toho triaku přímo na tišťáku by jsme mohli udělat tu proceduru, že bychom mohli pouze jenom odehnout tady ty nožičky, které lezou z toho triaku. Jo? Problém může nastat, když ty nožičky vohnete hodně a ta nožička vám může prasknout. Je to riziko. Takže pro, dejme tomu, takovou sofistikovanější diagnostiku by bylo dobrý ten triak kompletně odpájet. Pokud jste opatrný a máte už nějakou lehce zkušenost, tak klidně se můžete pokusit takhle tu nožičku prostě nahřát, jo, přidat si sem čerstvý cín a takhle ji trošku odklopit, aby se odpoutala jakoby od toho tišťáku a ty dvě nožičky byly v luftu, ve vzduchu. Jo. Čili s tišťákem bude spojený jenom to tělo triaku. Takže já to rozmyslím, jakou variantu zvolím. Uvidím nejdřív, jestli půjde nějakým stylem odpájet ten chladič, ale bude to asi peklo, protože ten chladič je hliníkový, bude dobře odvádět teplo. I když, no, je možný, že to bude, já do toho zkusím rejpnout, ono je možný, že to bude měď, s nějakou povrchovkou, uvidím, jo, ale každopádně vyzkouším, jestli ten chladič půjde oddělat nebo ne, jo, nebo bych ještě pak zkusil ten triak vyloženě odpájet, no, uvidíme. Jo, takže zaměřím se na ten triak, ještě to vymyslím, jak hodně a ukážem si, k čemu jsem došel. Milwaukee si ze mě začíná dělat nějakou srandu. Vůbec jsem ještě ani nezačal odpájet ten triak a chladič. Chvilku jsem si tady ještě s tím hrál, prostě zkoušel jsem různě zapínat, vypínat, ještě jsem měřil stabilitu napětí opravdu na těch kondíkách. Všechno se tvářilo v pohodě. Až najednou se začal probírat tady ten ventilátor. Ne, že by se roztočil úplně, ale prostě když jsem otočil vypínačem na přední straně vysavače, tak měl snahu ten ventilátor, ten fukar se roztáčet, čili se rozjel, já nevím, třeba 1-2 vteřiny a hnedka zdechnul. Rozjel se za 2 vteřiny, zdechnul. Když jsem vypnul vepředu vypínač, samozřejmě celý vysavač zdechnul, když jsem ho zapnul, zase měl snahu rozjíždět se a vypínat. Když jsem tady v tom stavu měřil napětí na desce, tady jak ukazuju zkoušečkou, tak normálně na vstupu té desky napětí bylo. To napětí bylo i na vstupu toho triaku.
Takže jsem si říkal, no do prčic, co to zase tohleto je. A pak najednou po určitý chvilce to zase přestalo dělat. Takže mohl jsem klidně otáčet a vypínat vypínačem a ten vysavač byl kompletně mrtvej. Když jsem začal měřit napětí na desce, tak najednou jsem viděl, že napětí na desku už nešlo. Tak jsem říkal, no do prčic, tak to se vracíme zase na začátek. To se vracíme zase na začátek tomu testu vypínače a kabelu. Tak jsem se přesunul se zkoušečkou na výstup vypínače. Tam napětí taky nebylo. Jo, čili jsem měřil oběma pólama té zkoušečky, čili mezi nulou a fází, která vede z toho vypínače. Měřím i na vstupu do vypínače. Tam taky nebylo napětí. Takže říkám, vracíme se úplně na začátek a vypadá to na 99,9%, že je vadný kabel. A prostě a jednoduše vysvětluju si to tím, tady to chování, že ten přerušený kabel nebyl přerušený úplně. Proto nám na začátku ta vadaska normálně indikovala 230 V na vstupu, i když jsem měl otočený hlavní vypínač. Je to hnedka vlastně ten první test, který jsem na tom dělal, takže když si přetočíte video asi o 10 nebo 5 minut nazpátek, tak uvidíte, že ten vysavač mám kompletně poskládaný, mám ho zapnutý do polohy on a na výstupu toho vypínače je normálně napětí, dle zkoušečky přibližně těch 230 V, ale vysavač neběží. Takže přisuzuju to tomu, že ten překroucený kábel nebyl překroucený úplně, ale měl jenom v podstatě větší odpor té žíly. Takže my, když jsme otočili vypínačem, pokleslo nějakým stylem napětí na vstupu té desky a deska vyhodnotila, že je evidentně podpětí a nespustila ventilátor. Ale dál ten 5V zdroj normálně frčel. Tady krásně bylo 5,1 V na obou tady těch dvou kondíkách. Jo. Přičemž teďka teda asi jsem s tím káblem nějakým stylem hnul, ten kábel se asi přerušil úplně a teďka mám teda vypínač přepnutý do polohy zapnuto, kábel je v prodlužce a na vstupu desky vidíme, že nemáme žádný napětí. Takže říkám, jsme úplně na začátku, veškerý tady ty testy byly vlastně úplně zbytečný, ale řekl bych, že to není úplně standardní projev toho, že je přerušený kabel. Tady z toho plyne jedno ponaučení. Když testujete spotřebič, u kterého je velká pravděpodobnost toho, že po nějakém čase odejde přívodní šňůra, protože ten spotřebič je mobilní, hodně se s ním prostě hejbe, tak opravdu se zaměřte důkladnějc na tu přívodní šňůru, protože v hodně velkém počtu případů je viníkem právě ta přívodní šňůra, i když to na první pohled tady u toho Milwaukee nevypadalo. Proč? Protože tady máme tu elektroniku, která si evidentně hlídá i napětí v soustavě. Kdybyste třeba náhodou připojili ten vysavač na nějakou šíleně dlouhou prodlužku, při zapnutí by vzniknul velký pokles napětí, tak evidentně ta řídící elektronika tady tu v uvozovkách chybu vyhodnotí a ten vysavač deaktivuje proto, aby se někde něco nezačalo přehřívat na té prodlužce. Jo, když se podíváme na tu desku, tak je tady v několika místech vidět, třeba tady, já si teda půjčím takhle ukazovátko, tu zkoušečku, třeba tady z toho L-ka, jo, já teďka doufám, že to je trošku vidět, jo. Tady takhle teď je to zaostřený. Tady u toho LK, jak ukazuju, tak u toho LK, z toho LK vedou 3 SMDčkový odpory, který by třeba mohly být zodpovědný za měření toho napětí na vstupu desky. Takže říkám, plyne z toho ponaučení pořádně
vždycky zkoušejte tu přívodní šňůru, i když se jakoby na první pohled zdá být dobrá. Nám tady zkoušečka krásně ukazovala vstupní napětí. Nejlepší je třeba ten vodič vyloženě odpojit a zkusit tu prodlužku zatížit nějakým silným spotřebičem, aspoň třeba nějakou, řekněme, žárovkovou zkoušečkou, kterou si teda asi na popud tady toho budu muset nějak připravit, jo, aby se dala používat na testování kabelů. Prostě, aby těma vodičema tek nějaký proud a aby se zjistilo, jestli opravdu při ohejbání toho kabelu nedochází k přerušování toho proudu. Takže já se podívám na ten kabel, mrknu se, kde by byl největší potenciál toho, že je to překroucený, ale co jsem s tím tak trochu už hejbal, tak to vypadá právě tady na vstupu do toho vysavače. No, takže mě čeká další rozborka, protože ten kábel prochází celýma útrobama toho vysavače a budu ho teda muset opravdu, dá se říct, skoro do šroubku rozdělat, no, což se mě teda moc nechce, ale na druhou stranu se našla ta chyba a dobrý je taky to, že třeba neodešel mikroprocesor na té desce, což by znamenalo, že ta deska by byla už pak neopravitelná a nevím potom, jestli by se dala ta deska sehnat jako nová. Jo, takže opravdu dělá si ze mě srandu, ale takhle to prostě je. Někdy ty opravy nejsou jednoznačný, jo, a někdy se opravdu musíte vrátit o krok nazpátek, abyste se prostě dopídili té chyby. Takže já jdu na demontáž a zkusíme si teda identifikovat to místo, kde je ta šňůra překroucená. Povolil jsem všechny šroubky, které jsem našel. Nejvíc starostí mi dělal šroubek, který se nacházel tady v té prostřední části, v té střední části, protože tady v tom otvoru byl nějaký bordel a vůbec jsem si prostě toho šroubku nevšiml a vůbec ten vrchní dekl nešel sundat dolů. Tak jsem si říkal, kurníky, na čem to ještě pořád drží, tak jsem pořádně tady ten otvor vyfoukal, vyčistil, pak samozřejmě úplně ve spod se nacházel jeden šroubek, který to všechno odjistil a mohl jsem ten vysavač rozdělat. Tady, když teda jsem nadzvíhnul ten plastový kryt, už na mě tady krásně kouká kábel. Já udělám to, že povolím teda tady ten držáček kabelu proti vyškubnutí a poposunu ten kabel tak, aby se ta špatná překroucená část dostala ven, tu uříznu. Sice ten kabel bude třeba o půl metru kratší, ale myslím si, že majitelovi to vadit nebude, protože ten vysavač používá pouze jenom podílně. Jo, takže snad to nebude mít úplně vliv na funkčnost a využitelnost. Takže jdu povolit tady ten držák, posunu kabel, přidělám nový fastony a vysavač si vyzkoušíme. Vysavač je částečně v kupě, takže provedl jsem náhradu toho poškozeného kabelu tak, že jsem prostě po tu část, nebo kousek za tou částí, kde ten kabel byl poškozený, tak jsem ho šmyknul, protáhl jsem ho vysavačem k vypínači a tady k tomu kostřicímu bodu. Takže jsem využil ten zbytek, který tady byl. Ten se teda zkrátil o nějaký půl metra, ale určitě to vadit nebude, protože ten kabel je poměrně dlouhatanánský. Tak, abych předešel tomu, aby se v brzké době opakovalo to, co se stalo teď, čili aby nedošlo tak rychle k tomu překroucení kabelu, tak jsem výstupní část, nebo respektive vstupní část do toho vysavače mírně vystužil. Vystužil jsem tu část pomocí smršťovací bužírky a izolační pásky, čili dal jsem nejdřív 2 vrstvy smršťovačky, na to jsem namotal 2 vrstvy izolačky a to jsem dál přetáhnul ještě jednou vrstvou smršťovačky. Takže teďka to má podle mě takovou optimální tuhost, kdy tady se to krásně vohne, jo, a ten rádius se zvětší. Jo, takže takhle jsem to napravil a doufám, že to nějakým stylem vydrží teďka mnohem díl než originální řešení od výrobce. Tak, teďka mám vysavač v síti, jo, tady teda ještě se podíváme na to, jak jsem to tady vyřešil, takže tady máme kostřící bod, jo, takže nová dutínka, podšroubek a tady teda 2 fousy z toho kabelu tak vedou přímo do toho vypínače.
Tady se můžete ještě podívat, jak jsem vyskřípnul ten původní kabel, tak opravdu v tom pohybu jednotlivý žíly byly poškozený. Hlavně teda, co je blbý, tak bylo poškozený uzemnění. Tak to tady vidíte. A fáze byla teda taky poškozená. Ale zrovna teda, když jsme teda ten vysavač měřili, tak prostě a jednoduše to tam bylo nějakým stylem spojený a jen tady byl větší přechodák a prostě a jednoduše ten vysavač vyhodnotil snížený napětí na vstupu a vůbec ten ventilátor nespustil. Takže to mě, říkám, trošku zmátlo na začátku, jo, nebo respektive po nějaký době a vrátili jsme se zpátky na začátek. Takže teď je všechno v kupě a můžu vyzkoušet test. Takže otočíme. Takže já si myslím, že se zadařilo. Teďka už jenom ten vysavač poskládat, jo, najít všechny šroubky, jo, aby to všechno sedělo. Je tady těch částí poměrně dost, různý ty madílka, prostě takovýhle cinkrlátka. Poskládám, ještě to chvilku dám do testu a půjde veselé vysavač k majiteli. Takže děkuju moc za pozornost. Pokud se vám video líbilo, tak prosím o odběr a budu se těšit zase někdy u další opravy. Mějte se, naschle.